Kampfgruppe je hra na Amigu. Je to z roku 87 na jedné disketě. Takže nevím teda, jestli to bude nějaká dobrá hra. Ale na druhou stranu existuje i druhý díl. Takže já to spouštím. A vůbec netuším, co se teďka stane. A co se tady zobrazí. Amiga verze, takže to je verze ještě i na něco jiného. Nějaká textovka, ne? Jestli jo, tak jsem skončil. Workbench. Budu asi spouštět ručně, no jo. Hodiny. Pustíme si hodiny. Bude možná zábavnější než ta hra. Ježišmarja, co je? To nejsou hodiny. To se to asi spustilo samo. To jsem neměl spouštět. A hele, to vypadá nějaký propracovaný dokonce saveování her. 1942. Kiev. Stalingrad. A ani to není německý úplně. Takových voleb, jo, co to je? Tak to jsem nečekal teda. Strategický simulace. Handicap. Ježišmarja. Počítač a počítač. Tady hrajou dva počítačové proti sobě, jo. Můžu to nějak změnit. Můžu to označit. Jo, takhle. Když to mám označený, tak to hraje počítač, a když ne, tak to hraju asi já. Takže počítač bude tady rusák, nebo co to je. A tady vytvořit scénář. Save hra, tady nějaký scénáře jsou. Já nechci nic tvořit radši. Dáme si tady, anebo jo, zkusím, co to bude. Handicap necháme na trojce, river, řeka. Jestli tam má být řeka, jo, ne, tak necháme ne, když tam bylo na začátku. Terén, density, hustota terénu na pětce. Sakra, to bude taková simulace, že ani nebudu vědět, jak se tam co dělá. Začít hru, ale mě by zajímalo ještě tohle, co je tohle. To už asi menu ve hře potom, to teďka asi nic. Takže začnu hru. A měl bych si zvětšit obraz, protože já na to vždycky zapomínám. A je škoda tady mít zmenšený obraz, když může být zvětšený. Počkat, co se tam děje? Doufám, že je to na, jako ne real time. Takhle trošku zvětším. To asi stačí, no, protože, nebo ještě trošku můžu. Tak. Takže to bude nějaká strategie. Já se tady můžu asi posouvat. Klikat na to můžu, ale nic to nedělá. Co šipky? Taky nic. No se nějak se to, nic se tady neposouvá. Dobře. Tak teďka tady ty moje oblíbené volby. Co je přední brnění na ASU-76? To je nějaká protipirátská ochrana, ne? Asi to chce něco po mně napsat. Ale kam? Tak nevím. No, zkusím tady na něco kliknout, jestli to něco udělá. Třeba něco, co by bylo takový bezpečný. Bombardovat. Cancel. Základna. Inspect. Ono to nic nedělá, to je ještě úplně nejhorší. Tady se mě to ale na něco ptá. A předtím se mě to ale neptalo, předtím tady bylo něco jiného. Což dám quit. No ono se to prostě ptá na něco. A chce to něco, abych udělal, aby mě to pustilo do hry vůbec. Teď je to všechno vyplý. No tak to teda ne. To teda... Jaký je brnění? Jako třeba číslo to chce. Než ono to nikam nejde napsat nic. Co s tím? On nejde dělat vůbec nic, ale... Já jsem chtěl něco aspoň tam udělat. Já to musím spustit znova. To určitě rozbily ty hodiny, co jsem tam spustil. Dejte mi to takhle. Takhle.
Tak, teďka nebudu spouštět hodiny. Vyžaduje Kickstart 1, 2 nebo vyšší? Nižší ani neznám. Takže nevím, proč se to teda spouští takhle. Proč se vůbec načítá Workbench? No, ono to může na něco potřebovat. Tak. Tady nebudu dělat nic. Jenom dám start hry. A teď se dole podívám. Počkat. Nic to tam nepíše, takže teď by to mohlo fungovat. Je tady jiný prostředí? Ne. Co je maximální dosah PZ IIIF 45? Hele, teď to píše. Špatně. Jak to? Ono to není kreklý, nebo co? Mě to normálně vykoplo. Tak teď se podívám na ty hodiny, aspoň když už jsem v tom. Budu muset asi googlit. Hodiny verze 2. Jdou blbě. Vypnu to. Proč tady není spoušťák nějaký? Já s tímhle workbenchem neumím na té 500. Tady, když se neukážou ty všechny ikony, tak mám asi smůlu. Tak si je nezobrazím. Každopádně, jak se to jmenuje? KMPF Gruppe. Kouknu se na internet, jestli tam jsou nějaký kódy. Tohle budu muset stejně vypnout a zapnout znova. Takže tajně se podívám. KMPF Gruppe. A přitom tady píšou, že je to kreklí. SSI. To je krekerská skupina, myslím. Nebo není? Ne, to není. To je to Strategy Simulation Inc. Kdo to vyrobil? Aha. CODES. To je divný teda. Vypadalo to docela propracovaně, takže... Že by to nikdo nekrekoval. Jednotky identifikace. Tady je co? www.dk, to ale asi nebude k té hře. Kde tady máme něco? Tohle tady zapnu. Nebo je to k tomu, jak to poznám, sakra? Ono to třeba může odpovídat pravdě. A oni se ptají na to. Ale to je německy. Abych z toho nevyčet. A je blbost. Asi. Ale je to nějaká identifikace. Protekce, tady to je. A, no jo, tady jsou otázky. No tak to už tady mám, tak to už musím zase vypnout. Já si to hodím někam, nikam si to nehodím. Tady to nechám, odpovím na to správně a pak si to teda zapnu, ten obraz. Budu určitě díl spouštět, než budu hrát. Už je mi úplně jasný. Takže spustit. Dejte mi tu otázku. A ta první mapa byla taková hezká, tam byla nějaká cesta, nebo co to bylo. Jaká zbraň je... Čekat, podíváme se. VAT, VA, VA, ne VERA, tady taky není, tak jinak, A, SU, tam taky není, to tam nemají, to mi museli dát zrovna takovouhle otázku, SU, pomlčka, 100, tady. Ničitelé tanků. Ruský
obrnění vozidla. Hodnocení. SU 100 A něco znamená, to asi ne, ale je tady nějaký číslo 44, takže tam zkusím napsat 44. Aha. Takže. Nejdřív si to zapnu na celou obrazovku, abych to viděl. Tak. Takže vybereme si rok. Pozdní 1941, brzký 42, ježišmarja, vůbec nevím. Dáme si něco v prostředku tady. Vyber bitvu. Německý něco, nějaký setkání, sovětský něco. Dáme setkání. No a dáme tady nějaký boj. Německý boj. Velikost. Malá bitva nebo velká. Dáme malou. Vyber typ německých sil. Tanky, motorizované jednotky nebo pěchota. Tak vybereme tanky. Už tady něco mám. Ježišmarja. Panzergrenadier batalion. Šmarja. Zbývá mi 111 bodů. Panzer Company. A to si tady nakupuju, nebo co? Stuk. Heavy Panzer. Nějaký inženýry. Artilerie. A co ještě? Ještě ty grenadíry. Batalion. Už mi zbývá jenom 7, takže tady něco. Nějaký rekon. A to je všechno. Quit. Klikni na mapu, abych pokračoval. Tak. Silnice. Terén 8. Oni mi sebrali tady ty volby všechny. Ale můžu dát view. Co to bylo? Aha. No to se tady něco změnilo a nevím vůbec co. Jestli, já jsem asi tady. Jo, to je kam asi vidím. Možná. To je divný. Já tady nevidím skrz les. Jako když jsou tady dva lesy za sebou, tak dál už nevidím. To by dávalo smysl, že je hustý les. Tady je jenom jeden les a za ten les ještě vidím. Že jsem ho jako prokouk, že je řídký. Tomu bych věřil, že je to takhle promakaný. A view. Jo, aha, jakože výhled. Já jsem myslel, jakože si něco zobrazím. No, tak to odpovídá. No. Takže to mi ukázalo, kam já vidím. Terén. To mi neukázalo nic. Základna. Počkat, nejdřív si dám tady nějaký úkoly. Souřadnice. 45-15. Sem mám dojet. Tady na ten okruh závodní. Asi. No počkejte, vraťte mě zpátky. A ještě, jo, to už jsem tady. Počkat, co je tamhle? Nic. Tak. Locate. Vyber jednotku, kterou mám lokalizovat. Haml, jo. Kdyby to byl Hammer, asi nebyl ještě v té době. Další stránka. Tiger. Nějaký tigry. Ježišmarj. Moment. Ještě jsem tady měl tu základnu, s tím jsem něco chtěl. Jo, já mám věci tady všechny v rohu. A tam to je teda co? Tohle je základna. Můžu na to kliknout? Můžu. Čtverec, za tebou je tvoje startovní linie. Počkejte, já jsem nechtěl. Tohle asi nerozchodím. Já jsem chtěl, ještě se tady, počkat, základna, jsem tady. Já jsem se jako posunul, nebo jak to, že už tady není ta základna. Ne, tak to tomuhle nerozumím. Zkusíme dát next. Next, jo, to jsou další jednotky. Co může popojet? Nemůže. Ten čtverec je za tvojí startovní linii. Jaký čtverec? Jako tenhle ten.
Tady chci tank, nebo co když, co je tohle? Já ho můžu nosit. Já jsem ho, počkat. Já jsem ho vzal a někam ho nesu. Jo takhle, já nemůžu ho nést dál, já ho můžu nést jenom... No jsem ho taky nemůžu nést. Sem můžu, já jsem ho tam dál. Ne, já jsem vzal tady tu ceduli, nebo co to je? Dej tu ceduli zpátky, tady je B3, co jsi něco načítá. C0. Já nechci. Já si teď ničím ty tanky, nebo co jsem to s nima vyved? A co když to tam tady nadělo? Nadělo to nejde, to jde jenom na ceduli. Na lidi to jde taky. Jsem to zkombinoval nějak s lidma? Ne, počkat, debark, embark, move. Chci se movenout sem. Maria. Nikam nemůžu, teď už zase nic nemám. Když dám základnu, tak mi to ukáže teďka sem. Já chci vzít tady toho tanka. Ne, to já prostě posouvám něčím jiným. Tak, a teď už to chci pustit. Debark. Ne, embark. A já už jsem někde mimo. Se můžu. No, tohle jsou lidi, který mám asi naložený, nebo co, jenže já vůbec nevím, co je tohleto. View, podíváme se na view. A teď přesto taky nevidím, jo. Jsem myslel, že to je nějaká cesta. A tady přes ty lesy, jak to, že tady přes ty lesy dva vidím? To je nějaký divný, když minule jsem neviděl. Takže pokračovat, no, rychlost 0. No já teď chodím s tou základnou, já nechci. Já bych chtěl vzít tady tank. Se stane, já nevím, co s tím. Já s tou základnou ani nechodím. Já to vemu a dám to na něj. Já nechci. Move. Sem. Tak. No, to jsem si teda nepohnul. Hele, už jsem to pustil. Aha, moment. Když na to kliknu, tak to pustím. Jak to, že jsem tam vyrobil novou ceduli? Já je tam vyrábím. Když je to blízko u nich, tak to tam vyrábím. A to si přesouvám tamhle ze zhora, sem. Jo. A se mi označí vždycky tady to nahoře. Takže já se někam posouvám. A teďka jsem se chtěl někam objektiv. Je tohle, jo. Se mám asi dojet. 45-15, to je pěkná dálka. A to než jsem takhle dokud drcám, tak... skončí válka. Bych potřeboval nějak jako vzít si tady to auto. Ne, počkat. Počkat jinak. Já chci vzít tady ty lidi. Mouvnout je do auta. To jsem asi neudělal. Chci vzít tyhle lidi. Mouvnout je do auta. Jak to tady vypadá? Terén. Objektiv. Next. Já se potřebuji podívat dovnitř. Zase jsem z toho vytáhl nějakou ceduli. Já z toho nic nevytahuju, on se mi to označuje tamhle nahoře, já to přesouvám ze zhora sem, no jasně. Takže tady odsaď, já to nechci. To nechci přesouvat. Počkat, možná tam mám furt move locate. Proč tam mám move? Proč mají speed 0 všichni? A tady můžu dát všechny na jedno místo. Vypadá, že jo? A já nahážu všechny na jedno místo. K čemu mi to je, ale? Což dám quit, to je asi konec hry, to nechci.
Ne, to jsem jenom kvitnul něco jiného. Možná. Ne? Jo, aha, teďka dělám teprve výsadek. Autodeploy. Automaticky se vysaďte. On to je všechno. My to nějak zredukovali. A kde mám ty tanky? No, dobře. Tak, a teďka chci vyjet. Tohle vypadá, že má kola. Co chci vybrat? Tigra. Jo, oni jsou nahromadě. Takže teď mám tanky. Rychlost 0. Chci se rozjet. Embark, to bude možná rozjetí. Nebo move. Zkusíme move. A já se chci movnout sem. Start line. Furt ta start line. Tak sem. A teď to nějak odstartovat. Next. Musím všechny, jo. Tak to bych určitě nemusím všechny. Co kdybych tady dal embark? Klikni na jednotku, kterou chci embarknout. Tuhle. Mortar. Plamenometčíky. Já tady s nikým nepohnu prostě. Tak dám teda ten embark. Ještě. Tiger. No se přetíží, nebo co? Já se nerozjedu. Tak debark. To zmizlo prostě. Tímhle si najdu jenom, co mám označený. Co to je zase tohleto? Si tady označuju nějaký... Já už to asi chápu. Start line, to bude nějaká... nějaká linie postupu a já nemůžu postupovat moc dopředu. Když tam ještě jsem nepostoupil. Tohle to teda nevím, proč si to tady takhle označuju. A já chci teda poposunout se o jedna. To taky nejde. Když dám move o jedna. No tak teď už se nehnu vůbec. Já se chci aspoň hnout. Tak počkat. To by teda nešlo. Sem, když kliknu jinam, ne, já můžu... Já tady mám asi něco zobrazený a nevím... Já to nechci, já ho chci dát zpátky. Ne, tak na tohle asi bez manuálu nepřijdu. Tady možná za... Jo, dál to prostě nejde, protože tam to nemám obšancovaný ještě, ale tady to můžu takhle vyplnit a dál ne. Doprava. Tak takhle bych to chtěl jako odstartovat. Což tady nikde není nic. Nabito mají, nebo jsou naložený v plamenometčíci v tomhle. Next. Až se vrátím. Je furt označený. Ne, já to nerozchodím, já se nerozjedu. Ne. Což tam quit. Teď dám next. G5. H0. To mi přepíná ty jednotky. Dobře, a když si přepnu všechny jednotky. Jasně, s nějakýma můžu dělat jiný věci, s nějakýma ne. Ne, to jsem se překlik úplně. Zpátky. Mám jenom dojet někam, něco tam udělat cestou. Já bych chtěl vidět nějaký boj, aspoň jak vypadá. Zase to pauzlí. Speed 0. Nebo aspoň, kdybych se dokázal rozjet. Tak dobře, takže next dělá přepínání jednotek furt dokola. Není tam žádný konec. Ne, není. To je furt dokola. A proč to přeskočilo tu poslední jednotku? To přeskakuje, jak se tomu zachce. Jsem to nějak naklikal dopředu. Dobře, asi mají různý terény a různý body a různý všechno. Takže next je přepínání jednotek. Locate je vycentrování obrazu tam, kde mám kurzor označený. Objektiv je to, co mám udělat. Passengeri, počkat, když si kliknu na tyhle. Počkat.
Já nevím, jestli to mám jenom jako označený. Já potřebuji označit pěšáky. Jsou věci teď. To jsou pěšáci. Tak. A s nima chci něco dělat. Ty nemůžou nic do nich nastoupit, takže by to mělo být jednodušší. Já tady mám akorát move. Což by asi něco mělo dělat. Základna, terén. Klikni na mapu. Jo, to mi skryje, jasně, to mi skryje jednotky, abych viděl ten terén, co je pod nima. Jasný, tak to taky vím. Tohle taky vím, základna, to mi asi ukáže, kde mám nějakou základnu. Ale mate mě to, že já si zajedu sem, takhle si to označím. Tak to nemám označený ty lidi. Já tady mám pořád ty traky nějaký. Jak já si označím lidi, aniž bych to musel tady milionkrát přepínat. Měl locate tohle. To je divný. Já chci ty lidi. Tak, máme lidi. Ne, to nejsou lidi. To je vlastně nějaký mortar. HMG. Prčit, spotřebuji lidi nutně. Nechci tady ty všechny ostatní věci, protože něco se třeba nehejbe a něco může dělat ještě další věci. Když to lidi by mohli jenom chodit. Jakže tam nebyli, jsem nějak přeskočil nebo co? Rifle, grenáde. Mortar, HMG. Já už je tam nemám, nebo co? Co jsem s nima vyvedl? Chudáci lidi. Tak prostě vemu něco. Jenže tady to SK231, no. Co, ani nevím, jestli to má kola. SMG, trak, tak tohle. Dobře. No tak jediný, nevím, co je debark, embark. To bude nějak daní dohromady ty jednotky a rozdělení asi možná. Možná. Ale teda tak jediný, co tady můžu dělat, je move podle mě. Vemu move. A teď to chce ukázat, kam se chci posunout. Takže já třeba sem. A posunul jsem se tam. Ale mám speed 0. Takže když dám znova move a chci dopředu, tak mě to tam nepustí. Start line. Jinám ale můžu. Teď už nemůžu. Proč teďka už nemůžu? Terén. Ukazujeme to, kam mířím. No, to je totiž zmatečný. Já na to kliknu. A ono se mi vybere tahle ta jednotka nějaká, která tam je. PZ i VG. A když kliknu znova, tak ukazuju, aby to PZ i VG udělalo něco tady. A ne, že si vyberu tuhle jednotku, na kterou ukazuju. Takže to je jako, když klikám na next, tohleto. Nebo něco takovýho. Tiger, teď mám tank. To je tank, jo. Já si vevnitř. Vemu move a popojedu tankem. Tak asi tuhle tank, no. Kouká nahoru. Kouká na east. East to je doprava. Ale to vypadá jako, že má dělo nahoru a to vůbec nevypadá jako tank. Možná je tam víc věcí. Nevadí. Počkat, debark. Podíváme se na debark. Asi vyložení a embark. Jednotku, kterou chci naložit. SMG, to budou ty lidi? Jo. A proč tam má takovou divnou ikonku? A embark, ještě tady bude něco? Ne, tam už nic není. Aha, takže to bude asi nakládání a vykládání jednotek. Debark a embark. A passengery, který chci v té jedné jednotce v tom tanku jsem vybral. Já jsem vybral teďka ty lidi. A k čemu my jsou, když jsou v tanku? Oni jasně nejsou v tanku, oni jsou prostě na jedné hromadě s tím tankem. Jo, můžu s nima je rozdělit, vystoupit s nima. No ale nikde tady nevidím pořádně jako rozjeď se, jenom to move, to je jediný.
A proč? Jo, no počkat, oni jsou možná opravdu naložený. A to je blbost. Já chci jít dál. Half track. Nechci. Já si chci vybrat. Ne, já si prostě nevyberu ten tank. Nevím, proč někdo nemá move. Tyhle mají move. Dopředu nemůžu. Proč nemůžu dopředu? Protože něco je pozadu a něco musím poslat dopředu. Jsem jako ty lidi poslal odsaď až sem, jo. Takovou dálku na jeden klik. Mortaři jdou. Tak a jdou ještě. Mortaři nemůžou jít ještě. A teď už nemůžu jít vůbec. Proč? Na nějaký omezený chození nebo co? A půjdu s někým jiným. Tady ty. Ty taky nemůžou dopředu, že jo? Tak někdo dopředu musí moct jít. Samogo nemůžou, half track. Do lesa nemůžeš. A už nemůžeš vůbec. Tak až se všema popojdu, tak se něco stane třeba. Až vyplýtvám to chození. Ale počkat, mortaři. Což jim dám quit. Jakože nechci, aby asi nic dělali. No, tady jsou čtyři jednotky na jednom místě. Move dozadu. Move nahoru. Move dolů. Move nahoru. Move sem. Zde můžou chodit, jak chtějí. No. Jak chodit vzadu můžou, jak chtějí. Takže jak já se dostanu dopředu? Počkej, jsem si to nějak přepnul, ale nevadí. Takže já takhle můžu, sem můžu. A tady je konec té linie. A tam já už nemůžu. No a jak se dostanu za tuhle tu část? Potřebuji doprava. Počkat, locate. Ne, HQ, základnu tam pošlu. Základnu tam nepošlu, ale. Tam základnu nepošlu, protože ona nic nedělá. To není základna, to je SMG. Tak proč je tady HQ? To je ten terén, jak to tam vypadá. Není v tom problém. Já se odsaď asi nehnu. Já nejenom, že nezažiju souboj, ale já se ani nehnu za tu linii. Zkusím se vším prostě popojit. Co má něco naloženýho? Má SMG naložený. Co když vemu a hamli a naložím je sem? No, mi to ukazuje, že jsou tam dvě jednotky. A já chci embark naložit. Jednotku, kterou chci... Jo, on je to možná takhle rozdělený jako na půl. Takže ten tank chci naložit, jo. Jsem ho naložil. Nebo embark, možná je to jednotka jako dohromady, že jsem udělal nějakou jednu jednotku ze dvou. Invalid unit. Invalidní. Tak to nešlo, počkat. Já mám ten trak. Byla by přetížená, jo, nebo... A ještě tady ani nepíšou, kolik toho uveze, nebo co? Já to nerozchodím. Dopředu nemůžu. No, počkat, tak tady u toho víme, jenže já se ani normálně nemůžu přepnout na tu... Chtěl bych se přepnout na tuhle jednotku a nemůžu. Protože já se tady posouvám tohleto. Takže jedině, jak se můžu přepnout na jinou jednotku, je tady dávat next, což je dost divný. Já chci lidi naložit, aspoň tohle chci udělat. Tiger, SMG, to jsou lidi, ne?
nevím, dáme si tam radši něco, kde rozhodně vím, že jsou to lidi tohle. Plamenometčíci. Já chci... A tyhle zase nemají možnost tady nic dělat. Tak s nima nic. A ani chodit nemůžou. No. Ale já jim tady můžu stavět tuhle tu cestu, nevím k čemu. Já tam nemůžu nijak poslat. Já nemůžu třeba šipkama. Ne, nemůžu. Enter. Tak já jsem asi skončil, no. Můžu si tady kreslit cestičku. Ale k ničemu mi to není. Když dám quit, počkat. Exit deployment. Jo, takhle. Já jsem to ještě nedokončil, ten deployment, jo. To si teprve rozestavuju jednotky na začátku, asi. A teď já jsem dával auto, automaticky. To jsem potom zase rozházel. Exit, deployment, když dám abort, exit, deployment, ale ne hru. Konec kola. Aha. Konec hry, jo. Ne. Pokračovat. Ah, už se něco děje. Viditelnost 15 německých příkazů v té fázi, jo. Cože? Neumíme. Něco se stalo. Se podívám na základnu. A teď už snad budu moct jet. A hele, mám tady novou věc. Víc věcí dokonce. Ale nemám tady ten move. Mám nabito. SMG. Facing. Kam kouká? Jo, já mu můžu otočit směr, kam bude koukat. Já chci, aby koukal sem. Koukej tam. On asi tam kouká, takže to nechce změnit. Dobře, tak nechci. Nejde nic zase. Jo, na šipky mám, takže sem. Aha. No dobře, takže koukám doprava. Kam jsem zřejmě nejspíš koukal i předtím. Což znamená, že můžu vyzkoušet koukat nahoru, jestli se změní ta ikonka. Koukám nahoru, ikonka se nezměnila. Dobře, takže znova zatočím doprava. Už jsem se dokázal otočit. Úspěch, jak dlouho to hraju? 40 minut a dokázal jsem se otočit. No, tak dělám úspěchy teda. Takže můžu všechno si vybrat, jo. To asi blbost. Se nic nevybralo. A nula. Jo, to je jednotka jedna. A tohle jsou všechny jednotky, asi. Takže já se všema asi nebudu nic dělat. Já si vemu jednoho. SMG. Terén nechci, základnu nechci, otáčet se nechci. Range jsem neskoušel. Range. Momentální vzdálenost nebo dosah je jedna. Maximální je jedna. Klikni na požadovaný dosah nebo pravý tlačítko vypnout. No nic. Zas to nic nedělá. No a to mi tady těch moc nových věcí nedali teda. No, tak teďka mám všechno. To je trak. Ten už konečně pojede snad. Takže bombardovat, jo. A to už je asi moc. Přece nějaký nákladák nemůže bombardovat. Nevadí. Dáme si move. A jedu. Nejedu. Ale už to nepíše tu chybu. To jsem mu možná jako takhle naplánoval. Já mu to naplánuju sem. A teď, když dám další kolo, tak on tam třeba dojede konečně. Podívám se na to. Quit.
Jo, takže teďka jim dávám příkazy, co mají udělat potom. Tady mi to píše, že když zmáčknu levý tlačítko, tak opustím rozdávání rozkazů. Takže já jim dám. A že mi to tady nějak neukáže. No dobře, zkusíme to. Abych to tady nedělal zbytečně. Takže opustím příkazy. A bojová fáze. Němci, Sověti, Němci. Co se děje? Můžu se tady dívat na něco? Nemůžu, tak asi mám jenom čekat. Takže první kolo. Body Němců 0, Sověti 480, cože? Sověti vyhráli, jo. Ještě není konec snad. Teď jsem hrál jedno kolo. Pokračovat. Kolo 2. Viditelnost 15. Německý. Jo, teďka já, Němci. Já hraju za Němce, takže dávám ty příkazy zase, co mají dělat. Chci vidět, jestli on tam dojel. Určitě ne. Dáme si základnu. A samozřejmě, že nic neudělal. Dostal rozkazy a nic nedělá. Takhle to nevyhrajem. Teď jsem říkal. Počkat, dejte mi něco, co má kola. Trak. Jsem mu dával move. To možná jenom na začátku. Dobře, tak něčím jiným se jezdí třeba. Advance. Bombardování. Ne, blbost. Nechci. Což dám to bombardování? Ne, blbost. Nechci. Debark, embark, facing, to víme, víme, víme. Inspect. Jednotka nemá žádný cíl. Locate, to víme. Move, to furt nějak nevím. To už skoro všechno vím. Tak teďka ten move, když mu dám mu, movni se sem. To jsem mu dávali předtím. A on dělá prd. Nedělá nic, ani nic neřekne, jako že ne. A může to vůbec přejet? Co to je vůbec? Ten terén. Já to chci nějak inspektnout. View. Všude vidí, tak já ti neříká, že tam nemůže jet. Dobře, tak třeba tam se nedá jezdit tady potom. Nevím, co to je. Tak vemu někoho jiného. Někoho, kde je tady osvobozený. Ty, co seš? Vespe. Nějaká vespa, ne? To je skútr. To nevím, jestli jezdí, ale pohybovat se to musí. Takže move a jdi. Ani to neřekne jako jasně, až dáš konec kola, tak půjdu. Dáme si tady advance. Vyber jednotku, která bude bombardovat. Tak třeba tohle. Mortar. Tak, to by mohlo stačit, ne? Quit. A zbombardujete tohle město. Tady tu silnici. Artilerie. Humel. Nevím, jestli jsem něco udělal, ale vypadá to, že ne. Takže dám konec kola. Boj. No, zase probíhá boj. A jestli tohle to je jako celý boj, tak teda nevím. Asi jako, kam to míří? Míří to, že oni vyhrajou k tomu. Možná. Ne, takže zase nic nevím. Dám si tady základnu. Ale já jsem se pohnul. Tady jsem nebyl. Já jsem udělal krok. Zázrak. A počkat. Já chci vidět. On jede.
On se rozjel, má rychlost 11. Zázrak se stal. Sice tam měli bombardovat město, ale on to teprve nastartoval a konečně se rozjel. Oh, zázrak. Takže když tomu hledám move a pošlu ho, abych třeba ho pošlu. On je to třeba nějaký báno, tak se tam jede blbě, no. A to je blbost. A blbost to asi nebude. Ale... Tak já taky pošlu sem. A... Tohle pošlu sem. Tohle sem. Dejte mi něco. Tiger. Move. Pošlu ho nahoru jenom. Tak, uvidíme. Něco se děje. Aha. Už to začínám chápat. Tam, kde je ten zaměřovač, tak tam se děje to, co se tady dole píše. Teď se asi bombarduje. To, co jsem tam naprogramoval předtím. Se k tomu dostali až teď. A už mám 10 bodů. No jo. No jo, jsem sem dojel. A tady je ten Tiger. Kde tady máme toto? Tak tam dojedu, ne? To je jednoduchý. Prokličkuju. Puste mě na ně. Tady si vemu tady ten... Tak, tohle přesně. Jak to, že to nemůže jet? To je SMG zase. Truck. Move. Pošlu přímo do cíle a bude klid. Takhle. Rychlost 11. Podíváme se na základnu. Vyberu tady ještě Tigra. A teďka si můžu takhle přepínat? No nemůžu, ty jednotky. To je hrozně blbý, jestli je přepínat takhle tady tím nextem. Pak jednou se překliknu a můžu to jet znova celý to kolečko. Tigra mi dejte. Tak. Move. Jo, pošlu co nejdál. Jestli to půjde. Sem. No, teď dáme konec kola a uvidím, co to udělá. Jestli to k něčemu bude. Oni tam, co tam budou bombardovat asi furt už. Dokud jim nedám jiný úkol. Sovět. A jede. Poposunul se. O jedno políčko. Čekat. No, 0 bodů jsem dostal, ale oni mají pořád stejně bodů. Sem nic nedojelo. Hnul jsem se. Nevím, jestli jsem se hnul. Jak to vypadá z rychlostí? 11 l. Asi bych dal ještě jednou konec, protože on to zase musel nastartovat určitě. Jestli se teďka hne. Tady probíhají nějaký boje, nebo co? To tady ukazuje, tady Němci nejsou přece, já jsem úplně jinde. Puste mě zpátky. Auto jede. Tank taky něco tady vymýšlí. Tak jako jo, ono to jede, no. Ale pomalu, strašně. Což dám všechno. A proč já nemůžu dát všechno a move? Já bych chtěl dát všechno a všechno tam poslat. Taková oblíbená taktika. No tak dáme ještě to. Jestli tam dojedu.
když se něco stane. Když... Jau? To mě asi bolelo. Oni do mě střílejí do mýho nákladňáku. Počkejte, já tam už jedu, tady s tankem. Ne. Nějaká jednotka byla zničena, moje. Už mají víc bodů. Moment. Co mi to s tím udělali? Oni mi zničili ten nákladňák, zůstali tam ty SMG jenom. Takže tady jsou Sověti. A oni mě, ale úplně nejhorší, že mě zabrzdili. Já mám rychlost 0. Jsem se tak krásně rozjel. Já bych se potřeboval podívat nějak na tu jednotku. Jako inspect. Nemá cíl, ježišmarja, nechci. Jo, počkat. Inspect. Takhle. Mortar. Rychlost 0. Dosah 13. Je jich tam 6. Zbraň 82 mm. Minomet, nebo co to je. Sovětský jednotky A0. Můžou vidět. Jo, jako, že oni mě můžou vidět, jo. No to je nějaký divný. No, já bych chtěl zničit tady to město. Co seš, dejte sem někoho. Vespa. Já nemůžu ani jako zpátky. Já když už to odkliknu a chtěl bych zpátky na tohohle, tak nemůžu. Chci bombardovat. To je asi jedno, co vyberu. To tady zbombardu všechno. Všechno tam pošlu. To celé město srovnám se zemí. Tak. No, počkejte, ale... Takhle, takhle, takhle. Sem. Už nic, jo. Když spůjdu... No tak... Já už nechci bombardovat. Quit. Jo. A to už jako... To nemá vliv, to bombardování, na to, co mám teďka v označený. Jasný, nemá. Jasně, už to chápu. Já si dám prostě bombardovat, co chci, a to, co tam má dosah, to si můžu vybrat, aby tam útočilo. A to je zajímavý. No, takže s těmahle chci přijet blíž. S těmahle aky. A blbý je, že oni nemají nikde označený, jako že mají příkaz někam jet a kam. Takže já, když si to nepamatuju, příští kolo, tak nebudu vědět, že oni někam jedou. Hlavně kam? A proč ty lidi? Zase mi to nevybírá. Mě to vybírám, no teď tam problikli lidi a už mám smůlu teď. Jsou ale jiný zase lidi. Takže když vyberu bombardování a tady, tak tady ty tam budou mít dosah, takže tady bych si zase mohl vybrat. Jo, něco jo, nevím. Tankama se asi, bych řekl, že bombardování to je tady jako útok. No, tak uvidíme. Němci. Tohle teda nevím, už jsem myslel, že vím, jak to funguje. Ale možná jo, no, ale nevím teda, co ty Němci tady dělají, když tam nejsem. Možná nějaký jiný jednotky. Němců. Tíka Sověti úplně neměli ani zaměřováč. Rychlost 6. Proč ty SMG jedou sem zpátky do města? To měli bombardovat. A on to nikdo nebombardoval, asi všichni nabíjeli. Vy máte jet splnit misi. Tenhle ten tank. Haml. Jo, ale jedou. Pohybujou se. Tak jdeme dál. Teď by mohli začít útočit. Jo. Jo, oni tam museli dojet. A teďka teprve to tam kosej.
Sakra. Ale já jsem nějak zmizel. Tiger jede. Já to tam masakruju v tom městě. Anti-tank fire. Heavy anti-tank. A už mám 110 bodů. A oni mají furt stejně. Teď jsem je tam vykosil. To je taková textovka s grafikou. Cože? Batalion? Základna byla zničena? Ježišmarja. Čekejte. Se nemůžu vrátit do základny. Co je tohle? Nějaký zelený tank? A teďka jsem si na to... Jak to, že teďka jsem si to mohl zaměřit? A teď už nic jiného zase zaměřit nemůžu. No, každopádně, já chci tady zase využít všechny bombardáky, všechno tady zdemolovat v tom městě. Potom si chci vzít tohle, že to musím zase tím nextem. Takže mám označení 2. Move. Jeď. Asi označený někde tady, já tohle nevím proč. Jdete všichni sem. Potřebujete jít blíž, abyste to mohli zničit. Tak, uvidíme, co se stane teďka. Tank je zelený, jede. A vůbec ani nevím, jestli tady ty nepřátelé jsou, jo, já tady útočím na nějaký město. Tady vidím, že jede nepřátelský tank, ale v tomhle městě. No, do toho cíle asi nedojedu, ale tohle město bych mohl zdemolovat. No je tady evidentně nějaká složitá bitva, ale moc toho nevím teda. Mám už nějakou novou základnu, nebo ne, už prostě mít nebudu. Teď si vyberu teda tank. Poprvé si to můžu vybrat. Dám move, on najednou už nějak nejde. K němu. Potom dám bombardovat. Město. Mortar, mortar. Všechno tam pošlu. Co jde? Co když tady na toho namířím? Došáhne na něj něco? Asi ne. To jsem měl udělat dřív než teď. Když už to tady s tím šaškuju. Takže to nechci. Potom chci nějaký další věci. Oni se nehejbou vůbec. Já nevím, proč nejedou. Protože je tady 1000 jednotek. Abych chtěl všechny, move, sem. Teď to půjde. Protože teďka tam byl move pro všechny a předtím ne. Teď se prostě bojuje v tom městě v prostředku. Střílej mi po Tigrovi. Protitanková střela. Nějaký Němci cizí střílejí po tom zeleným tanku. No nevím, jestli se to dá vůbec vyčistit to město. No to je dlouhá bitva teda. Když to proběhne všechno.
bych rád jel s tím tankem. Co tam nějak zasek do stromu, nebo co tam dělá? Můj projet, ne. Zase žádný body jsem nedostal. Možná, když jsem ztratil velení, tak oni jsou blbí a neumějí. Nic. No nejede tenhle blbec. Ty tupče, jeď. Proboha. Aspoň sem dolů. Dokážeš to. Počkej, já jsem ho možná pustil bombardovat. A to je blbost, to je Tiger. Když dám bombardování, a radši označím někoho jiného. Tady doprostřed. Vespa. Huml. Ale to je zbraň? Možná to je zbraň z toho Tigra. A on pak tady střílí zpátky místo, aby jel. Takže teďka si ho vemu. Že tady je milion Tigrů. Tamhle. Ty by měli všechny jet. Když jsem dal všichni, aby jeli. Plamenometčíci. Mají nabito a nestřílej. Vystoupíme. Proto asi nestřílej, že jsou nalezlí vevnitř. Bombardování, takže teď by mohli oni, ne? Nebo musí, jaký mají range? Já se nevím, kde to bylo. Tady. Range 2. To nevím, co znamená, ale to by tam měli došáhnout teda asi. Sem. Bombardujte tady. Nejdou vybrat. Oni možná nemůžou útočit na město, ale to je asi blbost. Já tam pošlu a uvidíme, co se stane. Tak a potom jsem chtěl ještě jednou vybrat toho tanka vepředu. Toho Tigra. Pokud jsem mu dal bombardování, tak mu dám znova, aby jel. Jak to, že nemá ježdění? On nemá ježdění. Jako proč? Tiger D0. To není on. Tohle. Je D02 Tiger, je? No a teďka mu dám move a jeď. Jenom sem dolů. Nic víc po tobě nechci. No. Doufám, že se hne, že to zase nastartuje. A on může být taky poškozený třeba. Já nevím. Že oni tady furt do mě něco zkoušej. Asi nebude jen tak. Když je to taková propracovaná strategie, tak tam bude asi nějaký zničení pásů třeba, že se pak nemůžu hejbat. A to by měl napsat, nebo někde bych to měl vidět. To asi neosvobodím tohleto město teda. Když já se neumím ani rozjet, no, tak to je potom těžký. Ten tank se tam zakempil v lese, nebo v čem to tam je. A střílí asi na dálku. A já chci furt jet k němu a nemůžu. Mi to nejede. No, nikdo nic. Ani jsem se nepohnul, no. S nikým. A tyhle ty, že jsem dal všem all, jeďte sem, i po jednom jsem někomu něco. Ale lidičky se pohnuli, aspoň hurá. Aspoň někdo tady poslouchal. Tak, co vy? Rychlost 0, no, protože jste udělali jeden krok, tak jste se nezastavili, to ještě chápu. Jak to, že mi tady zase neukazujete, jestli máte nabito? Doufám, že jo. Bombardování. Tady, kde stojíte. Oni nejdou. K čemu tam jsou? Tak bohužel nevím. Vzdávám to. Potřeboval bych nějak víc informací k tomu. Je to divný to ovládání. Vypadá to teda hodně propracovaně. Ale to ovládání teda chápu, že ho vůbec neovládám. Ale jako přepínat si tam jenom další jednotky, místo abych mohl i zpátky, když už na ně nemůžu kliknout.
Přitom někdy na ně kliknout můžu na začátku, když skončí tato akční fáze, tak já můžu kliknout na první jednotku, která se mi vybere a od té pokračuju dál. A proč nemůžu potom kliknout na další? Protože jako přepínat si to dál, když si jednu nějakou a omylem ji přeskočím, tak pak musím zase všechny projet znova a nepřeskočit jí. Kam ten tank jede? Teď já jsem ho poslal úplně jinam. On to normálně couvá. To jsem ho poslal dopředu a on jede zpátky. Rychlost 12, no. Jsem ho poslal dolů a on jede doleva. Nevím proč. Není otočený někam do háje. View. Kam kouká ten blbec? Kouká někam tamhle. A hele, to je nějaký červený, to asi hoří. Terén. No ten... Jo, to není v lese, to je s lidma. S pěchotou okolo. Když dám inspect tohle. Sovětská jednotka může vidět nic. No tak jako propracovaný, ale nevím, jak se to hraje. No. Hlavně nevím, kolik je tady nepřátel, kdybych vyhrál, co bych udělal. A tady je vidět, že asi hoří to město. Kde to bylo view. Ale to možná není hoření, to je možná kam vidím. Že tohle znamená, že sem vidím, možná taky. A potom až sem. Těžko říct, no. A ty boje docela probíhají jako pomalu. Ono jako je jasný, že to nemůže probíhat extra rychle, když asi si to mám číst, co se tam děje, abych trošku věděl. No, ale když budou potom ještě větší bitvy, tak to bude asi o mnoho horší. No. Každopádně je docela propracovaný. Škoda, že to jde tak zase úplně strašně to ovládat, jako není špatný. Takže stačilo by se to pořádně naučit. No ale chybí tam ta akční část, jo, není tam vidět žádný výbuch, mě tam někoho zabili, zničili, ani to tam nebouchlo, prostě to jenom zmizelo, jo. Takže to je taková tahová deskovka. Jako nějaký generál na mapě, že si šoupe těma postavičkama, když někdo umře, tak je prostě jenom odstraní a hotovo. Ale zajímavý. Takže já to vypínám. A půjdu losovat hru na příště. Asi tady zapnu tohle. Tady jsou ty kódy. A já chci losování, nechci, já chci tady odečet. Posílení platform. Tady se nám vynuloval Robert. A teďka ještě má to posílení, až příště už tam nebude. Jasný. Takže... Teďka to ještě funguje. A můžeme vylosovat nějakou platformu, ze který budu hrát. A bude to skoro zase Amiga, ale ne. Je to Mega Drive. A co to bude z Mega Drive? Počkat. Já jsem to neodstranil. To byl KAMP F Gruppe. Odstranit. Teď nevím, jestli jsem si vybral už všechny, asi ne. Mega Drive. Tohle teda můžu zavřít. Tak a co pak to bude teda z Mega Driveu? Berenstein Bears Camping Adventure. Zase nějaký béři, nějaký medvědi. Jako ten Yogi Bear,
V životě jsem o té hře Yogi Bear neslyšel, ale od té doby, co jsem si to zahrál, tak už si to budu pamatovat do smrti. A už je tady zase další Bear. Berenstein. Berenstein. Frankenstein. To je nějaký medvědí Frankenstein. Kempovací dobrodružství. To bude zase něco pro děti, ale tady bývají docela dobrý hry pro děti. Že se dají hrát úplně normálně. A snad to nebude mít velkou grafiku jako Yogi Bear. Že něco menšího, nějakou plošinovku, jakou bych si představoval. Hezky nakreslenou. Jinak tady se můžete podívat na odkaz, kde najdete seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. K tomu si vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště tady bude nějaký Frankenstein medvědí a bude kempovat a zažije nějaký dobrodružství. A já s ním.